Ahoj! Ahoj! My vás vítáme na našem kanále Máma v Německu! A dneska si nabarvíme vajíčka. Ano! Ano! Máme tady kraslice, máme tady vajíčka na tvrdo, máme tady dokonce už nějaký nabarvený vajíčka a tady prázdný košíček. Sem budete holky dávat vajíčka, který vyrobíte. A co ty máš v ruce, Kači? To je takový držák na vajíčko a to vajíčko potom můžete pomalovat. O, Malmeister, to znamená malířmistr. Je tam teda, přátelé, pět barviček, které vidíte kterých. Jeden štětec a tenhle ten přístrojek na to držení. Jo. Halter. A Tereska má to samý. Tady někdo bouchá. Kdo to je? Kdo to je? Kdo nám dá pokoje? Ty škodná jedna. Takže už to vidím. To je ten držáček. Tady máme barvy, pět barev a štěteček. Krásný. Uměle byl štěteček, tak jsem si zajímavý. Bohužel tady v té sadě nám jeden štěteček chybí. Chybička se vloudí, ale nám to vůbec nevadí, protože my máme štětců dost. Aha, podívejte se, přátelé, to jsou naše staré vejce. Tak, teďka se tam dáme barvy. Tak, jedno si dáme. Jak vidíte, máte tady pět barev a vy si můžete pomocí těch pěti barev vytvořit více barev. Ano, tady je to i napsané jaký. Takže modrá plus zelená je petrolová. Petrolejová, ano. Žlutá plus červená je oranžová. Žlutá plus červená plus zelená je hnědá. Jdeme na první barvu. Tak si to nahoře ustříhneme. A opět vymáčknete trochu barvy. Samozřejmě můžete namíchat. Kačenko, budeš namíchávat nějakou barvu? Říkali jsme, že třeba červená a žlutá je oranžová, tak by si mohla zkusit, jo? A tady je Tereska a Terezička už je hotová. Ta už má vymačkané barvičky a může začít malovat. Tady tato ručičkou si musíš držet tohle tady. A když už budeš mít tu stranu vybarvenou, tak samozřejmě můžeš točit, ano, vajíčkem, OK? Tak to jsem teda zvědavá, jak Terezička to svoje vajíčko nabarví. O, to bude asi krásný. My jsme teda použili vajíčka na tvrdo, přátelé, můžete samozřejmě použít i kraslice. Teďka bych namíchala červenou, žlutou a zelenou. To má být hnědá. Dobře, tak zkus. Takže trochu červený. Takhle. A zelený. Pak samozřejmě musíte to rozmíchat. Možná, že asi zadek štětce poslouží jako míchátko. Nebo předek, nemůže být. U nás je nevýhoda, že to vajíčko je mokrý, víš proč? Protože je z lednice vyndaný, Kači. Já bych jakoby doporučovala, aby ty vajíčka nebyly ledový. A ty už to máš nehotový, co říkáš tady? Tak já přinesu nějaký noviny, položíme vajíčko, dáme si nový, ano? Tak to je Teresky první vajíčko, moc krásný. A Tereska maluje další kraslici. A tahle ta malířka, to je ale pěkný, Kači, viď? Jo. Tak a rozdělit ty barvy. Oh. Call it.
Alfa. Honza? Jo, tady. Tady asi maminka nepotkává. Pávu. No tak ona by si musela chvilku čekat, kdyby si potřebovala, aby si to vůbec nespojila. Víš, kačí? O, ale tady je zelená pomáda. Už to je vypálení. Tak a teďka si ty vajíčka polepíme. Ano, ale ne ty, co holky barvily, ale tyhle ty, co už máme nabarvený. Ty jsou profesionálně nabarvený. Ty naše jsou kde? Na balkóně. A teďka si ty vajíčka polepíme. Máme tyhle ty dvě samolepky, přátelé. Jedný větší ár a jeden menší ár. Krásný. Jsou stejný? Ano. Krásný, takže můžeš lepit. Jde na to. Vajíčka máme hotový. Jsou krásní. Co říkáte, holky? Ano, tady líbí se ti? Ano. A jako bonus vám ještě ukážeme, jak se udělá tenhle králíček. Ano, přesně tak, to jsme slíbili, veďkači. Ano. Uděláte si ho pěkně z... ručníku. Z malého ručníčku. My jsme si tady připravili takovejhle modrej. Kačenka si rovnou připravila gumičky. Bude jich potřebovat 5, ano. Asi je to jedno, jak velký, veď? Nejlépe jsou průhledný, veď, kači? Takže to je on, ten malý ručníček. Je velký, nevím, jak je to velký, kači, co myslíš? Jo. Tak 22x22 si typuju, já nevím, jo? Tak, a jdeme na to, jak na to? Takže jako první vezmete jednu stranu a dáte ji sem. A uděláte z toho takhle ouško. Tak, a dáte sem gumičku. Takže králíček už má ouška, hele, tedy. Koukej na to. Motáme. Tak. A dál? Dál to vypadá takhle. Takhle vezmete. Dáte toto vzadu. Dobré jako hlavička. To udělám ještě jenom přesně. To se povedlo. Náš králíček je celý od trávy, takže ten trojúhelník začnete od dola smotávat, přátelé. Eins, zwei. Ano, to tak přeložit. A uděláte hlavičku. A uděláte hlavičku. A gumičkou svážete, aby to zůstalo v tom tvaru. Moc hezky. Tohle z toho stejně dlouhý. Ano, kačenka vidí, vidíte, že to má stejně dlouhý, přibližně to dá, že? Když vám to nevíde stejně dlouhý, tak si můžete malinko pomoci. Ano. Super. A co teďka, či? Teďka vezmete tohle stůl. Ano, jeden ten cíp. A dáte takhle dozadu a dáte tam gumičku. Co potom bude, či? A to samý je s druhý. Ohnete dovnitř. Jenom jednou přeložit.
A takže mu vám to ještě ukáže. Tak. Vidíte to? Jenom jednou přeložení. A teďka si vezmete tam ty nožičky a dáte takhle dopředu. Aha. A dáte sem gumičku. A to je hotový, viď? Jo. Přesně tak. Ohnete ty oba dva cípy dopředu a tím vám vzniknou přední nohy. A všechno to zafixujete gumičkou. A králíček je na světě. Narodil se nám velikonoční králík. Hurá! Yeah! Máme dva, jeden je růžový a druhý je modrý. Krásně! Je tvoj? Tak, můžete doma jet, můžete doma jet. A to jsou ale krásný vajíčka, to je krása, kdo to je dělal? No přece mi holky. Šikovný, palec nahoru a ahoj u dalšího videa. Ahoj, to je pár.